Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si společně uháčkujeme drobný síťový vzor. Tento vzor se háčkuje z dlouhých sloupků a řetízkových oček. Takže takhle vypadá z přední strany, takhle ze zadní. Začínat můžeme libovolným počtem oček, záleží na tom, co se chystáte háčkovat. Důležité je, aby to byl lichý počet, tak aby nám to dobře vycházelo. Takže se pustíme do toho. Já si pro tuto ukázku uháčkuju 19 řetízkových oček. Jakmile máte uháčkovaný konkrétní počet oček, uděláme si ještě 3 řetízková očka navíc. Jedno, druhé a třetí. A teď si můžeme začít ten drobný síťový vzor. Začínat budeme tak, že si uháčkujeme dlouhý sloupek do 6. řetízkového očka. Takže si od háčku odpočítáme 6 řetízkových oček. Jedno, druhé, třetí, čtvrté, páté a šesté. A do toho 6. si uháčkujeme dlouhý sloupek. Že si nahodíme přízy, pichneme si do očka, znovu si nahodíme přízy, protáhneme. Znovu si nahodíme přízy a protáhneme prvními 2 očky. Znovu si nabereme přízy a protáhneme zbylými 2. Teď jsme si uháčkovali dlouhý sloupek. Teď si potřebujeme udělat ještě řetízkové očko. Jedno řetízkové oko. A budeme pokračovat dále v řadě. Takže teď si přeskočíme jedno řetízkové očko a do toho dalšího si uháčkujeme dlouhý sloupek a jedno řetízkové očko. Uháčkujeme ten dlouhý sloupek. Jedno řetízkové očko. A teď si zase přeskočíme tady to jedno očko a háčkujeme až do toho dalšího. Takhle pokračujeme až do konce řady. Tak tady nám už zbývá jenom si uháčkovat do posledního očka ten dlouhý sloupek s řetízkovým očkem.
Jakmile máme hotovo, uděláme si teď 4 řetízková očka. Takže jedno, druhé, třetí, čtvrté. Práci si otočíme. A v této řadě i v těch následujících budeme vždy háčkovat dlouhé sloupky s tím řetízkovým očkem, tak jak se nám to jeví. Takže vždy na ten dlouhý sloupek bude další dlouhý sloupek. Jedno řetízkové očko budeme přeskakovat a zase tady si uháčkujeme na tady ten dlouhý sloupek další dlouhý sloupek tím řetízkovým očkem. Takže tady tento dlouhý sloupek na začátku si přeskočíme, protože jsme si uháčkovali už ty 4 řetízková očka. A háček vedeme tady až na ten další dlouhý sloupek. Uháčkujeme si dlouhý sloupek a řetízkové očko. Teď si opět vynecháme jedno řetízkové očko a háčkujeme tady na ten další dlouhý sloupek. To, že to máte správně, zjistíte tak, že vám to bude hezky vycházet. Vždycky ten dlouhý sloupek, vždycky ten další dlouhý sloupek na ten dlouhý sloupek. Tím vám vznikne ten drobný síťový vzor. Tak tady se blížíme už ke konci řady, máme tady poslední dlouhý sloupek. A tady toto poslední řetízkové očko si uháčkujeme jeden dlouhý sloupek. Tady si uháčkujeme dlouhý sloupek. A zase 4 řetízková očka na otočení. Jedno, druhé, třetí, čtvrté. A budeme pokračovat zase v řadě. Tento první dlouhý sloupek si vynecháme a háčkujeme až tady. A zase přeskočíme jedno řetízkové očko a háčkujeme dlouhý sloupek s tím řetízkovým očkem. Teď už se nám řady budou jenom opakovat. Důležité je, abyste si na konci řady vždycky uháčkovali jeden dlouhý sloupek, abyste měli hezky rovné okraje. Tak to je ode mě pro dnešek všechno. Já vám přeji hodně štěstí a uvidíme se u dalšího videa.